Tam jsou. Všichni se jistě moc dobře pamatují na tu dobu, kdy v Plánici zakládali družstvo. A někteří z nich dokonce ztratili muže nebo otce v té krvavé plánické pomstě. Prosím, zeptejte se jich. Nepoučujte soud, jak má postupovat, pane svědku. Na to jste sem nebyl předvolán. Ostatně teď jsme u jádra věci. V původním soudním řízení, kdy státní žalobu zastupoval prokurátor doktor Vršecký, byla veškerá vina a řekl bych rovnou inscenovaná té krvavé plánické pomsty, jak vy tomu říkáte, svedena na zde přítomného duchovního pastýře. Tehdy byly zdánlivě všechny důkazy proti němu, ale jen zdánlivě, protože materiály pro tehdejší přelíčení byly shromážděny a předkládány zemřelým plukovníkem Kalinou za vydatného přispění majora Žitného a za vaší pomoci. Tyto materiály byly objektivní a byly pravdivé. To tvrdíte vy. Ale stala se vám taková nemilá věc.